Ahoj lidi, zdravíme Subikunky a tohle je náš 10. díl z naší série Final Fantasy. Já vás tu zdravím a jak si pamatujete určitě z minulého dílu, tak jsme zde narazili na kejvku, kde bylo hodně ironu. Já jsem tady ještě docela trošku kopal, takhle všema směrama, tamhle jsem kopal. A tady jsem narazil na zajímavou místnost, nebo takovou spíš díru, která vede nahoru. Pak jsem kopal taky sem. A tady jsem narazil na další zajímavou věc, a to je tady a tamhle je truhla. A vede to ven, jsou tam mushroomy, takže zdroj jídla a něco po mě střílí. Takže my půjdeme asi tou správnou cestou dovnitř, to zkusíme. Aspoň jedinkrát zkusíme jít cestou, kterou bychom jít měli. Přemýšlím, co si tu nechat, nic si tu nechávat nebudu. Tak. Okej. Okay. Hele, tady nikdo není, jo? Jo, je tu. Okej, už není. Dobré, ale další iron, ty brďo, další, a další, jo, tady ho je, tady bude další, to říkám, tak, že jsem ho viděl zvenku, víte, a tamhle je truhla, a já cítím něco jako past, hele, schoř, no, tak, tamhle je ten sičák. A já potřebuju pro tu truhlu a nevím teď přesně jak toho docílit, protože nebylo by asi moudré tam jen tak prostě střel a tě zabije creeper. Teď už nestřílej. Tak. Ale kolik chceš žitů na to, abys umřel? Ty pojď, ty taky umřeš. A já to tam pravděpodobně proběhnu a pak uvidím, jak to půjde dál. Spíš se bojím pasti. Luk, šípy a jabka. Nice. Luk máme, šíp jsem si vzal, tamhle je další iron. Ale kam teď mám jít? Já budu potřebovat nahoru někam vylíst. Ale ty brďo, ale tamhle nahoře něco je. Já tam poplavu po vodopádě, až zabiju tyhle dva skeletony. Hele, co to zkoušíš? Mám lepší armor než ty, protože ty žádný nemáš. Tak, a tady z toho vyplavu po vodopádě až nahoru a schválně, co nás tam čeká. A schválně, jestli mám jít vůbec nahoru. To by mě teď fakt zajímalo. Plav, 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 nahoru, nahoru, nahoru. Nice. Tak, bude sranda, jestli spadnu. To bude fakt zábava. Hele, já ho když tak zabiju, protože kdybych spát, tak budu mít málo a někdo mi volá. To mám fakt radost. OK, neznámý volající, to je zajímavé. Nice, nice, nice. Tyjo, tady je džungle. Ale nic tu nevidím v té džungli. Tamhle je koulu hodně. Tohle je pěkná lokace, se mi líbí. Ale nahoře to bude asi určitě nebezpečný. A tady budou určitě poschovávaný truhly, minimálně v těch, takhle v těch houbách někde, protože je to tam osvětlený hezky. Tamhle je nějaký bedrock. Počkat, já nic nevidím. OK, už se blížíme nahoru, tak jsem zvědav, co tam bude. Jestli tam vůbec něco bude a Bůh ví, co je nad náma. Mně tak teď napadá, jestli tam vůbec něco je. A tohle je zajímavý, zajímavá lokace. Tak, teď se bojím, co na mě čeká. No, ono vypadá, že asi ani moc nic. Tamhle je láva nahoře. OK, tak tam se vydáme. Láva je vždycky dobrý znamení, protože to je past nebo něco podobného. A můžu, hele, tamhle je truhla nebo něco. Tamhle je taky nahoře něco. Tak aspoň už máme směr, kterým se vydám. A vemu si tady ten krumpáč. Nejdřív rozbiju tu Unbreaking 3. A potom vemem další. Tak, teď teda vůbec nevím, kam jdu. Vím, že jdu nahoru, ale nevidím. Tak, počkejte. To je fakt jenom čistě láva, nebo tam bude ještě jako něco víc ukryto v podstatě věci? Spíš se bojím spawnerů, jestli tady nějaký jsou. Co je tady třeba? OK, tak už jsem ho rozbil, tak si vemu ten Unbreaking resítku, bude určitě lepší. A ještě vejš mám mít, OK, tak to vem třeba tudy. Tak se těším v minulém díle první CDčko a hned to jde líp, našli jsme tyhle voenchantované věci. Výborně. Tohle někam vede, tohle určitě někam vede. Třeba tady nahoru. Jo, uslyším zombie, jdeme dobře. Pokud jsou tam zvuky nepřátel, tak je to dobře a jdeme po správné trase. Oh, to je tak luxusní výhled. Počkejte, ještě vejš, že bysme měli jít. Tak jdeme ještě výš. OK.
Nice. Mě by zajímalo, kam to vede, protože už obsám pěkně dlouho. Už mě to přestává bavit. Ach jo. Ale tady to někam, tady, že by něco bylo, východ. Ježiš, to je obrovský. O, můj bože, to je velký, jo. A kam teď? Tam byla láva, tak tam mě zajímá, co je pod tou lávou. Tamhle? Potřebuji se dostat nějaký bod vysoký, abych se porozhlídnul. OK, takže. Je to tu velký a tamhle je nějaká barabizna nahoře. Takže jdem do barabizny. Protože barabizna tam určitě není bez důvodu, taky zajímavě řešená lokace. Snad tam doskočím? Jo, dobré. Jumper, gonkyáš. Tak, dochází mi torčky, takže si takhle vyrobím nový. Tak, hned je to lepší. Ještě tohle, ať mám volno v inventáři. Výborně, mám 61 jich zase. Jo, a teď tam zase proskákat. Ale tamhle to taky někam vede, ale my chceme do barabizny. OK. Takže barabizna. Už se k ní blížíme a cítím to jako jednu velikou past, kde všechno bouchne. Takže tam nepůjdeme hlavním vchodem a dveřma. O, hodně můj bože, hodně spawnů. Blazové. A silverfish. Tak tohle je můj konec. Ještě tyhle ty pavouci hezký. OK, podkopat se. Určitě se budeme muset podkopávat. Schoř a umři. A teď mi to ještě začalo lagovat, to je fakt bomba. Tak, počkejte, takže plán. Plán zatím není, to je ta špatná zpráva. Lepší zpráva zatím taky není. A tímhle rychlým krumpáčem nepoznám, kdy je tam silverfish a kdy ne. Což taky není dvakrát přívětivé. Hele, ten skeleton je uvězněn, chudák vevnitř. Ty brďo, tady by se hodilo TNTčko. Mě zajímá spíš, co je pak uvnitř tady z toho prostoru nebo komplexu, nebo jak bych to nazval. A tady jsou schody. OK. Nice, já se tam takhle dostanu. A on na mě nemůže od tam teď střílet, výborně. No, nice. Tak, tohle taky zničím. O, všechny ty šípy, které tam byly nastřílení, mě právě napadaly na hlavu. Umřeš, prosím. Neumřeš. OK, tak já se za tebou dojdu, no, když jinak nedáš. Hele, už umři, ale. Už to přestává být srandovní. Nice. Tak, tady si to takhle zasvítím, aby se mi tu fakt nechtěli spawnovat, nebo mi padat na hlavu, i když to asi budou stejně. Jako bych to neříkal. A musím o jeden vejšít. Tak, OK. Tohle je zajímavě taky řešený, zajímavě. Spawner. Silverfish. Jim nevadí oheň, proto mu nedávám vůbec žádný damage. Oh. Ou, rychle zničit. Tak, rychle. Nice. A blaze tamhle. Další, pavouk, zničit, eliminovat. Zničit, pavouk, eliminovat. Blaze, nestřílej do mě, prosím. Mně by se teďko strašně hodila ta imunita proti ohni. Hele, zvládli jsme to. Pavouk ještě, dobrý. Už není problém. Paráda. Takže tohle jsme zvládli, řekl bych, na jedničku. Líp než jsem čekal, když jsem viděl těch milion spawnerů. Snad už tam nebude vyšší patro, kde budou další. Truhla! Oh! CDčko! Koukejte, je to v tady z té kleci, tam bývají CDčka. Ne, Blast Protection, Golden Apple, nějaký torčky. Unbreaking a Fortune, to bych chtěl najít diamanty, určitě ho berem. OK, co ještě, tohle tu necháme, gravel tu necháme, vemem si tyhle, počkej, tohle taky nechci, torčky si vemem, torčky, sharpness a unbreaking, to se taky hodí třeba místo tohoto meče, tady máme taky sharpness 5, unbreaking 5, tady máme sharpness 2, smite, no, takže to je taky dobrý, fire resistance nás zajímá, i když ono už je to pozdě, když už jsme je zabili, blast protection, gold apple, a fire protection. Blast je proti výbuchu, fire je proti ohni. A pak tu máme torčky, ty nás taktéž zajímají. Tak, a co ještě můžeme vyhodit? S ním tyhle dvě jabka, abych měl místo v inventáři. Výbory. Tyjo, tak to jsme zase našli nějakou věc, mám z ní radost. Tak, s ním jabko. Obě teda.
Tak, doplnili se nám životy a vyšlo se nám sem všechno až na tuhle helmu. A helmu vyměníme za... Za tohle, to nepotřebujeme. Tohle se možná bude hodit do poušnů, ale tam to opravdu nikam. Takže výborně, ještě se kouknu, jestli není něco úplně nahoře. Ale to asi ne, tak se tam aspoň porozlínu. Tyjo, tak tohle jsem zvládnul fakt mnohem líp, než jsem čekal. Aha. Tyjo, tohle je opravdu pěkný, ale to je fakt velký, taková pyramida nějaká rozbořená. Ale kam se vydám? To fakt netuším. Asi zpátky. Možná to zkusíme jinou cestou trošku. Ty brď, já jsem se chtěl lék, ani nevíš jak. Hele, já to skočím. Hop! Creeper. Oh, dobrý. Ono jak ho hituje ten oheň, tak ho nemůžu hitovat já, to je taky nepříjemný, občas. Hodně zombiáků. Jo, to je přesně ono, on ho zrovna hitnul oheň. A v tu ránu nemůžu, v tu samou chvíli já musím počkat na ten kousek potom. Tak, dobrý. Ty, on je to tady takový nějaký divný. Oh, tajná komnata. Tak, děkuju ti. Co mě hitlo? Ty. Už zas? Ty o mě vůbec neubíraj teďko, jak mám to brnění dobrý. Nice. Tady je zase co? Hele, tady to taky někam povede určitě. OK. Někam to vede, teď jde o to, kam. Já se ženu do pasti, já to vím. Tady bude nějaká past a já umřu. Strašně moc. Počkejte, jenom to tudy. Tudy. Tohle nemá žádný cíl, pane bože. Tu jenom se kopu mezi dírama. A nevím vůbec kam, jestli to vůbec má nějaký směr. OK. Jo, tady ještě sem to vede. Aha. Je mi to jasný, ale teď už fakt nevím kudy. Počkej. Přestává být legrace. Hele, tady. Oh, bojím pasti. Doufám, že to bude aspoň pořádná truhla s diamantovým brněním. I když teď už ho stejně nemám kam dát, pravděpodobně. No tak, kam vedeš? Přiznej se. Hele, tam to svítí, ne? Ne, to je od té mojí torčky. Taky nic není. Takže teď skonce dokopu zpátky k sobě a zjistím, že tu vůbec nic celou dobu není a já budu strašně moc naštvaný. No jo, nic tu není, budu naštvaný. Budu moc naštvaný. Já to věděl, já jsem chytrý. Tak. OK, to někam povede. Určitě jo, já v tom věřím pevně. A nebo třeba ne, OK, jdem dělat schody dolů. Schválně, kam nás to zavede. Tak to jsem zvědav teďkon. A napět zároveň, jestli na něco narazíme vůbec. Takže chvíle napětí, ale něco jsme našli, přece jenom. Ale tady už jsem byl. Tudy jsem přišel. Tady někde bude ta ohnivá nesmyslovina nad náma. Hele, já jsem přímo u ní. Ty brďa, to mě zajímá, co tam je. To tam není jen tak. Tomu nevěřím. OK, hodil jsem si na sebe imunitu proti ohni, takže v tom už tak můžu i plavat. V tom je láva. Takže, co já teď udělám, tak to odkopu a vyplavu nahoru, protože mám na sobě fire resistance a já potřebuju fire resistance. A to je ta... Potřebuju splash potion. Má to být na 2.15 a tady je nějaká krátká. OK, tak... Tam jdu nahoru. To je jedno, že mi to dole zaplaví vodu, nebo co to udělá vůbec. Ale já tam teďko bych měl být schopen jít, aniž bych utrpěl nějakou újmu na zdraví. Už teče? Tak, teď to vyzkouším. Jo, můžu v tom plavat, nice. Nice, díky poušnům. To je paráda, jen doufejte, že mi nedojde a že to nekončí u ničeho. OK, mám ještě minutu.
Koukej. Jsem mrtvej. Oh, můj bože. Potřebuji rychle dolů. Je tu něco ještě krom tohohle? Není. OK, tohle bude zajímavý, protože se potřebuji dostat dolů. Když tak si připravím tady potion. Teď mi držte palce, nic nevidím. OK, radši ho použiju. Dobrý, mám to na 2 minuty, takže by neměl být problém. Fuj, teď mi úplně zatrnulo. Oh, ale tady tudy dolů. Honem. A teď hlavně je vydat se správným směrem. Třeba tudy. OK. Fuj, tohle bylo těsný. Já jsem se strašně lék. Byl tam spawner. A jinak nic, počkejte. Já potřebuji se dostat ještě nahoru. Já mám takový dojem, že tam přece jen něco bude. A navíc, když jak se podívám tamhle na ty okraje. Takže já jdu ještě nahoru. A kouknu se tam, tam jsme viděli přece takovej ten písečnej, nebo ne písečnej. Takovej ten nesmysl, jak se tomu nadává to, co je v endu. V endu, přesně tam. Tak tomu se nějak nadává a to jsme tam viděli ze zhora. Fakt pěkně řešená lokace, pěkně. Pěkně, aspoň tu nejsou silverfishové, protože ty nesnáším úplně. Tak, teď budu chviličku skákat ještě nahoru, to už jsme dneska jednou vyskákali, a pak až se dostanu nahoru, tak tam možná něco najdem. A byly tam i blazové, ty jsem slyšel. Takže, tam u nás, na nás určitě čeká něco zajímavého. Co je problém? To, že se stmívá. Takže to budeme mít těžší než předtím. Vyskoč. Slyším pavouka sičet. Tak. OK, tak teďko najít ty end nesmysloviny. OK. Tak na jak dlouho to mám? 26 vteřin. To bych chtěla najít přesně ty souřadnice, jsem si měl opsat. OK, tak já to udělám takhle. Když jinak nedáte, tak já se tam dostanu jinak, no. Okidoki, jsme tu. 18. level, ty, já už jsem hodně dlouho neumřel, co? Tak, a já teď nevím, kde to přesně bylo. Každopádně první ze všeho se musím zbavit tamhle těch sičáků. Tak, ještě tamhle toho sičáka. Dobrý, vedle. Oh, dobrý, taky vedle, nice. Hele, XPčka, když už mám tak velký level, to mi dej, ty se budou hodit, jestli někdy něco najdem. Něco, v čem se dá enchantovat. Tak, a tady je torčka. To jste mi si pomohli teda. Tamhle je zombie. Jo, a tady jsou ty nesmysly. A já mám dojem, že to je vršek toho spawnovacího. Počkat, co to je? Jo, tamhle co to je? Ty brďo, koukejte, tak já jsem měl pravdu zase jednou. Tohle než vykutám zas. No, ale jiná cesta tam nebude, co? To je mi jasný, jsem si mohl myslet hned. OK, chtěl by to aspoň tamhle toho se dotknout a hodit si tam blok, abych to nemusel řešit jinou cestou. Jo, ono je to udělané tak, abych tam nedošáh. Tak to je fakt paráda teda. To mám fakt radost z vás. Pozor. Pozor, přece jen je tam cesta. OK. Tady začíná ta láva. To jsem nechtěl. Tady začíná ta láva. Teď jsem malem zahučel dolů, ty brďo. Ne, nezahučel bych, ale to je jedno. Bylo to stejně nebezpečný. Tady mám ještě Unbreaking a Fortune. A ta Unbreaking 10, to už jsem rozbil, jo? Tak to nebylo moc teda dobrý. OK, tak tohle nic. O něco vejš se zase nedostanem. Tak teď mě tak napadá, jak se té lávy mám asi tak zbavit. OK, jo, láva. Tyjo, tak tohle bylo těsný. Hele, zase láva. Jaké je to překvapení. Hele, tohle o tohle chci níž ještě. A hodit si blok takhle na tohle. Děkuju. Tak jo. A
Co je tady pointa, teďkon cíl? Nějaký nápad? Nemáte, co? A já taky teda, abych vám se přiznal, nemám. Tak, teď jsem se zbavil jedné části, takže můžu jít blíž, pokud tohle nevyteče. OK. Je, já tu zase hazarduju. Se svým vlastním životem. Oh, nemám bloky. Dobré, tohle ještě dobře dopadlo. Tak, teď přijdu o pár koblů. Doufejme, že to za to bude stát. OK, nevytečeš na mě? Děkuju ti. Jseš hodná láva. Tak, teď to uděláme tady. Výborně, a ještě takhle. Ať se jí trošku zbavíme ještě. Tak. A teď už se tam vlastně dostaneme, takže počkejte. Takhle. A takhle. A teď, jestli mi řeknete, že tam vůbec nic celou dobu není, tak budu sakra, ale opravdu sakra naštvaný. Protože se tady o to snažím. Největší ocas a teďkon zjistím, že tam nahoru jsem se mohl dostat úplně kudy jinudy. Ale ne, věřím v to, že tady to je jediná cesta, že to proto bylo tak udělaný, že to bylo takhle těžký. Takhle těžký na moje myšlení. OK, a tady jako je co? Tady vůbec nic není, ale pánové. A dámy. A mláďata. Asi čáčata. Tahle ty brďo. Takže, buď je tady nějaká tajná, no třeba tamhle studi bych se tam určitě dostal, ach jo. Jsem tohle takhle nějak přes lávu, úplně divně. Kouknem se sem, já furt věřím, že tu něco bude. Je, ten čas je úprosnej. To mám zjistit zase dolů. Dobrý, dobře to dopadlo. Ale lek jsem se ho. Už jenom to bylo proti pravidlům, který jsem si teďko vymyslel. Ty jo, hej, to si děláte srandu, tady fakt nic není. Tady je další nějaká blbost, když to tak řeknu. Nehezky. Ona je pod tím truhla, hej, to bych se zbláznil. Myslíte, že to přežiju, když tohle skočím? Asi ne, co? Počkejte, já tady trošku slezu dolů. OK, takhle tudy. Budu se muset dostat dolů. OK. Hop. Hop. Počkat, tady už jsem šel. A tam dovnitř se nedostanu tudy. Ach jo. To už si děláte legraci, ne? To není vtipný. Nebo aspoň přestává to být vtipný. Když tak chcete. Tak, ale... Tak já to asi skočím. Nic jiného mě tuhle chvíli opět nenapadá. Protože tam je ten bedrock, takže to asi skočit budu muset. Co jsem měl udělat, když jsem měl lava poušenu. Vnitřkem, můžu si udělat cestu vnitřkem přeci. Tak jo. OK. To, že se nedostanu nahoru, to mi zas tak nevadí. Dole je truhla. A to je pro mě teď důležitý. A to, že tam je milion cičáků, to mi víceméně ani taky nevadí. Tamhle něco bude, to je jasný. Tam je prostě 4 čtverce jsou tam. A blazové. To se mi nelíbí. Já jsem byl asi pod tím celou dobu, jakože předtím. OK, a já to vemu takhle tudy, protože... Tam jsou blazové pode mnou teďko. Takhle si ještě budu mít... Ho, truhla. Výborně. Výborně, truhla. OK, tak risknu. Vyplatilo se. Hele, další CDčko! Yes! Další CDčko. Já už myslím, že se nedočkám mýho miláčka CDčka. Počkejte, místo čeho tě dám. Ale tam jsou ještě nějaký cesty, tam se chci taky podívat, takže... Možná mě to bude stát život, proto tam mám ještě 3 CDčka. Ale tamhle je cesta. A neříkejte, že ne. Neříkejte mi, že mám halucinace. Tak to zkusíme jenom takhle risknout, když umřem, tak to je jedno. Počkejte, první ze všeho si takhle vyskrýnuju souřadnice a Blaze. Oh, oh. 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 Jsem v lávě, jsem mrtvej. Oh, oh. Hodně rád budu, když tohle přežiju.
Ale jo, to snad přežiju, mám na sobě fire protection, nemám. Mám u sebe, aspoň tu helmu si dám, ať přežiju víc. Blast protection, to je celý. Lepší než nic, já se teďka musím nějak dostat. Enderman, paráda, naštvaný ještě ke všemu. OK, tak to. Teď jsem si zablokoval cestu, to je taky výborný. Tak, takhle si budeme tunelovat tamhle k tomu, tam jsem si skoro jistý, že něco bude. Hodně naštvaný Enderman, viděli jste, jak tam ho psal? Tak jo. OK. A snad bloky seženu, když tak použiju ty další. Se nedá nic dělat. Tak, tyjo, on už budem zas muset končit. Ale co, já si natočím další díl. OK. O, neuhybej mi. Neuhybeš, neuhejbeš, neuhneš. Co je tam nahoře? Tam nic není, ale když tak je to uniková cesta. OK. OK. Tohle nemůže bouchat, což je paráda. Teď jsem hodně zariskoval. Oh, tohle bylo těsný. Teď jsou ze všech stran na mě. Sice dole, ale jsou tam. Takže je to stále nebezpečný. Tak, sem si hodím torčku, abych viděl. Dobře, další risk. To je nejhorší, když si stavíte podlahu, protože když vás trefí, tak nemáte fakt kam uhnout. Tak jo. Bloky, bloky, bloky mi docházejí. Ale snad vystačej. OK. OK. Tak, teď přijde ta těžší část. Protože budu potřebovat se dostat až tamhle dolů. A tam jsou ty blazové a Enderman. Ach jo. Tak. Tak, tak. A tak, tak. Teď skočím dolů a bude to nebezpečný. Jsem mrtvej. Rychle zpátky. Dobrý, tohle ještě přežiju. Teď jsem se koukl ještě Endermanovi do tváře. Taky nebylo dobrý. Hele, teď jsem se mu vyhnul. Sice nechtěně, ale vyhnul. Tak. Ten Enderman se tam úplně může zbláznit, jak tak dolů koukám. Mrtvej jsem. OK, co já udělám, tak je tohle. Oh, bože můj, tohle bylo tak strašně těsný. Teď mu řekněte, že tam nic nebude dole. Obvod. OK. To není nikdy dobrý znamení. To asi víme všichni. Tak jo, oni po mně budou střílet tudy. A já musím nějak zneškodnit ten obvod tak, aby to nebouchlo. Umřeš? Umři. Umři. Tak, jak to tady je? Rychle se podívat. Znegovaný to není. Ale jak by se to aktivovalo, kdybych rozbil ten blok? To není vůbec past určitě. To je chyták jenom. Kdybych si tady mohl dát nějak blok. No, třeba takhle. Takhle jsem to třeba nechtěl, ale... Co když bych rozbil ten blok pod tím? Tam to něco napájí určitě. Fire charge a instant damage. Nice. Nice šípy, to si doplním akorát zásoby. Šípy. OK, čím to mám aktivovat? Ale to nebude všechno určitě. To když aktivuju, tak to bouchne. Já se jdu podívat, kam to vede všechno. Počkejte, hele, tady je další. O, co to je? Weakness. Jo, tady je to znegovaný a tady je piston. A ten nedělá asi nic. On se zapne, přitáhne ten blok, teda zneguje se, přitáhne blok, a pak se aktivuje tady to nahoře, a to vede nahoru a střílí to. OK, ještě pointa, kam vede tohle, by mě zajímalo. A to se asi nikdy nedozvím. Tady to je něco, nějaká
smrti něčeho. Bude určitě nebezpečný hrozně. A já to mám čím aktivovat, bych řekl, že teďkon. Když tohle rozbiju a hodím sem blok, tak by to eventuálně mělo fungovat. Počkejte, redstone. Musím za něco vyměnit. Třeba za tohle, to teď není důležitý. Teď potřebuji aktivovat tohle, to je pro mě důležitý. Tak, takhle to aktivujeme. A ještě se musíme dát. Tohle všechno pozbírám. A... už vystřelil? Jo, nevystřelil. Jo, tady musí být ten repeater vlastně. Ježíš, kdo dělal tenhle obvod? V tom se ani Gonky až nevyzná, ten dělá vždycky nejprasárnější obvody. Hop. Počkej, běž pryč, stavím tu, snažím se tu něco postavit. Ale vystřelil. OK, teď to budeme dělat takhle. Koukejte, jo? Ale? Vystřelil? Ne. Ale já na vás kašlu, já tam prostě jdu. Tohle nechci rozbíjet. Šípy taky ne. Velkej, o, musím dovnitř. Tak jo, jdu vás zabít, tady je spawner. OK. Znič se, no tak, nechte se mě to zničit, prosím. Tak, ještě jeden, jo. Ne, není dobrý. Tak tohle bylo zajímavý, ale tohle někam vede. Takže, ale já si myslím, že už to budeme muset ukončit, protože už jsme určitě přes čas. Tady mám teďko dobrý meč nějaký overkill, co to znamená? To jsem nikdy nedal. OK, tak cípněte už, ale už chcípni, tak. OK, já poběžím a dokud se tu nebudou spawnovat blazové, tak je to úplně v klidu. Spíš teď nějak aktivuju tu trepku, tak. Endermana slyším. Ale ne tady, nice. Nice, nice, nice. A kam tohle vede teda? Hop, ty já si tu... A, už se něco aktivoval. Tady je to, tady je aktivátor, player detection, něco, jak se to jmenuje, nevím. Ale jak proběhnete, tak to vlastně aktivuje a ono by to někom po mně střílelo, jak jsem aktivoval ty spawnery okolo mě. A dostal jsem se někam ven. Jo, aha, já jsem měl totiž přijít druhou stranou, já jsem tam přišel špatným směrem. OK, takže já to tady ukončím, CDčko uklidíme v dalším dílu. Dobré to bylo, řekl bych, bylo to dobrý. Teď se dostat nějak ještě zpátky by to chtělo, hop, opatrně. Mám u sebe dvě CDčka. Tyjo, tak začíná to jít docela. Beze smrti, 19. level, to je pěkný. Tamhle to jsme taky dobili bez problému. Teď se ještě dostat zpět. A nějak mě v tuhle chvíli nenapadá kudy. Ale tamhle je voda, jenomže to bude jenom jeden blok určitě vysoký. Takže bych umřel. Tamhle je strom. Na, ou, tohle bylo těsný. Ou, hele, a tamhle bych potom mohl vyskočit, nebo se aspoň udělat cestu. Hop. A hop, a hop, a hop, a hop. A máme dřevo. Nice. Teď jak se dostat zpátky ještě. Myslíte, že to je hlubší jak jeden blok? Nic, já to vemu tudy. Tyjo, mě už zase došel ten. Tak, takhle to vemu. Vyhodím tohle, abych měl to dřevo aspoň, když už ho kopu, tak pracně. A přišel jsem už po další krumpáč. A já už jsem přes, tak já to možná střihnu potom. V půlce nějak. To by mohlo být dobrý, tak. Výborně. Tak, teď se koukejte ještě po okolí, jestli tam nejsou žádný truhly. My už totiž máme druhý CDčko. A já bych řekl, že tady bude jenom jedna lokace, ale tamhle dolů se musíme dostat nějak. OK, nice. Tohle nebylo nice? To nebylo vůbec nice. O, do dvojky potřebuju. Rychle, ne, tebe nechci. OK, já se přepravím až na místo a budu zpátky a tam už to ukončíme. Be right back. OK, tady teďkon se musím nějak dostat, já to skočím. Oh, dobrý, no ale ono to je ještě pěkně hluboko, já nevím, kde máme ty věci. Ovce. Tyjo, teď hlavně nespadnout. Hele, ono se mi to i srovnalo, nice. Ale věci se mi nedaly na sebe.
Ty brďo, uf, já už jsem se bál, že ty věci ztratím, protože ona ta nesmyslovina jezdí neuvěřitelně pomalu. To byste nevěřili, jak to jezdí pomalu ten minecart. Ale zase, když jedete na minecartu, tak mi za tu dobu vůbec nic neubylo. Žádnej hlad mi neubil. Tak já teď půjdu opatrnějc už. Ale zase chci se rychle dostat pryč, abych mohl to video ukončit. Op. Dobré. Teď skočím na liány. Tak. Výborně. Nejsou tu žádný jiný liány, už asi ne, co? Tak, sem. Je, teď mi to laglo hezky. Ale tam něco je. To je bedrock, to je bedrock. Počkej, hele, tady byl creeper někde. Nezajímám ho, to je dobře. A tady je bedrock a jinak jenom nějaký houby a víceméně. Tam nic zajímavého není, ale přijde mi, že to Final Fantasy 2 má všechno velký, všechno rozsáhlý, nic není přehledný a všude je z toho strašně málo. Třeba je to jenom můj názor, ale fakt mi to tak přijde. Tak jo, au, au, au. Sem se možná kdykoliv můžeme vrátit, ale myslím si, že v každé lokaci je jenom jedno CDčko. Tak, ale nevím, co se stane, až udělám třetí lokaci teda, to by mě zajímalo, protože až udělám třetí lokaci, tak už tam další není, že jo? Tak, tady někudy by se měl jít dovnitř. Ale teď kudy? Tady? Ne, tamhle, naproti. OK. Tak, ale tady jsem si to hezky udělal takhle, vytekla mi tu láva hezky. Tak, a jsme doma. Tady už jsme v bezpečí. A abyste neřekli, že jsem zlej, tak já tady nasednu ještě na minecart, převezu se zpátky a pro tyhle věci se můžu zase kdykoliv vrátit, vemu se akorát tohle, když už by se mi přes nějaký případ nechtělo vracet třeba. Tak, ale určitě sem půjdu, protože budu potřebovat ještě nějaký iron. OK, já se přepravím zpátky a uvidíme se u Victory Monumentu. OK, přijíždíme zpátky, mám připravený CDčko. A jdeme ho uklidit, jak se jmenuje? Far, to je hned tady na kraji. A zajímalo by mě, jestli teda ve víc lokacích je víc CDček, anebo je to fakt jako jakože v jedné lokaci je jenom jedno. Zas mi droplo něco. Zase jabko. A nevím odkaď. Jsem se na to zapomněl podívat. Počkejte. Já to zkusím. Nic. Nic, takže furt nevím, odkaď padají CD, ty jabka. Dost mě to zajímá, abych vám pravdu řekl. Protože jablek není nikdy dost. Já se kouknu, jestli tady neschovává nějakou truhlu. Asi ne, už nemám ani krumpát žádnej. Tady je teda ten Nether portál, pravděpodobně. Počkejte. Jo, to se propadnem dolů. Co to je, tyjo, tam? To je portál do Endu. To nás portne do Endu. Jo, takže tohle jsme od minulého dílu aspoň zjistili. OK, takže já to tady ukončím, vám děkuji za sledovanost, doufám, že se vám tohle líbilo, tohle video, doufám, že se uvidíme u dalšího videa a třeba zase u dalšího CDčka nebo u dalšího Final Fantasy, samozřejmě mám na mysli, tak se zase uvidíme příště, lokace číslo 3, uvidíme, jak se nám povede. Takže ještě jednou děkuji a zase někdy příště. Čau.